Přinášíme vám špičkový výrobek na poli komfortní bezdrátové komunikace Handsfree Evolve A1 Bluetooth. Tento produkt, oceněný prestižní IF Design Award 2008 za vzhled, vyniká kromě vkusného provedení i všestranností služeb, snadnou mobilitou a jednoduchým ovládáním. Evolve A1 je určen pro pohodlné použití v nejrůznějších prostředích. Funkci bezdrátového handsfree nejvíce ocení motoristé. Výhodou přístroje je možnost praktického uchycení na sluneční clonu. Naopak funkce přenosný hlasitý odposlech je vhodná pro konferenční hovory nebo pro použití v tichém prostředí. Nejenom tyto dvě možnosti využití jsou zde dotaženy do dokonalosti. Mezi ostatní nadstandardní funkce patří rozšířené potlačení nežádoucího hluku při jízdě v autě pomocí DSP, díky čemuž mikrofon zpracovává pouze hlas volajícího. Dále automatické připojení Bluetooth při nastartování motoru v automobilu, patentované automatické přepínání režimu, auto handsfree a přenosný hlasitý odposlech pouhou změnou polohy přístroje, nebo praktické přepínání orientace OLED displeje přehledně zobrazujícího indikátory baterie, režimu Bluetooth připojení a uzamčení. Pro úsporu energie se displej po 10 sekundách vypíná. Opětovně ho rozsvítíte stisknutím tlačítka hlasitosti. Přístroj rovněž obsahuje tlačítka pro uzamknutí a stišení telefonu. Mikrofon a reproduktor zapnete a vypnete ho posunutím bočního přepínače Power. Pomocí USB portu lze Evolve A1 nabíjet přes AC/DC adaptér či k němu připojit a aktualizovat firmware pro maximální kompatibilitu s dalšími Bluetooth zařízeními. Balení obsahuje handsfree Evolve A1, klip pro připevnění ke sluneční cloně vozidla, AC/DC nabíjecí adaptér a USB kabel a návod k použití.